jedna. Levá jedna přes horizont dlouhej, váže levá dva plus málo, 80, brzda, levá pět, bacha dlouhá mínus. Váže levá jedna, do pravý tři mínus dlouhá, do levý jedna, váže pravá tři stopa, brzda, brzda 80, pravá 7 stopa plus málo dlouhá. Váže pravá 6 utahne mínus stopa, 80, brzda levá 7 dlouhá mínus. 80, pravá 1, váže brzda, brzda pravá 7 přes horizont, probrzdit brzda 20, pravá 8 mínus dlouhá. Do levý 1, váže brzda levá 7, bacha, dlouhá mínus na horizont, do pravý 3 dlouhá plus málo, váže pravá 3 dlouhá probrzdit, do levý 7 utahne probrzdit dlouhá, utahne 8 dlouhá plus málo. Do pravý 78 dlouhá mínus, 50 bude retarder, levá 3 dlouhá, brzda váže pravá 6, utahne probrzdit bacha, klouže asfalt, brzda brzda po levu, pravá 10 do levý 10, do pravý 10. Váže levá 3 plus málo, do pravý 1 mínus, brzda brzda bacha, váže levá 6, utahne mínus, váže levá 3, do pravý 3 dlouhá, brzda, do pravý 6, utahne na horizont, probrzdit bacha po pravu, do levý 8 mínus, probrzdit do pravý 9, 10, bezručí. Brzda do pravý 9 dlouhá, utahne 10 středem, do levý 10, mínus, rozbalí dlouhá, váže brzda, levá 1, do levý 8 plus málo, do pravý 8 mínus, hub rovně, do levý 1, pravá 2 po levu dlouhá, probrzdit bacha, bacha 20, pravá 10, naručí. 50, horizont dlouhý konec probrzdit 20, levá 10 středem. Váže brzda, pravá 78 dlouhá, utahne 8 klouže mínus. Do levý 1, dlouhá, dlouhá, 150. Přes horizont, váže horizont dlouhej popravu, brzda klouže hodně, váže levá 5, bacha mínus. 120 po levu, brzda pravá 5, bacha mínus klouže. 80 po levu, pravá 3 přes horizont mínus 100. Brzda pravá 1 do pravý 6, utahne bacha přes horizont mínus. Dlouhá 80, levá 3 mínus, 150, levá 4, brzda, váže levá 5, bacha mínus dlouhá. Váže levá 1, bude retarder, pravá 3 mínus klouže, 100 po levu, brzda, brzda kope, pravá 10, do levý 10, do pravý 10. Váže pravá 3 mínus klouže, dlouhá 80 horizont plus hub středem, váže levá 3 přes horizont plus málo, 120, pravá 3 mínus, váže brzda, pravá 6 utahne mínus dlouhá na horizont, cíl, do levý 3 dlouhá na horizont.